trojice, že trojice vznikla teda... No vieš o tom, že nevznikla, řekli, že nie je biblická odpoveď, dobre. A teraz si sa pýtal, moment, že... já jenom to předložím, takže ty si říkal, kdy vznikla trojica, že trojica je teda falešná, protože vznikla, dejme tomu, 3., 4. století, že? No. Dobře, tak dejme tomu, že to je pravda. Dejme tomu, že teďka s tebou souhlasím, že je to pravda. Teď, kdy vzniklo učení... Počkaj, Daniel. Kebyže apoštol Pavol žije v 3., 4. storočí a kebyže mu niekto povie, že počúvaj, ty vieš, počul si niečo o trojici, alebo hovoríte niečo trojica, alebo vieš Dobre, o tom, že... Přes to můžeme přenést. Dejme tomu, že souhlasím s tebou. V pohodě, nemusíme se o tom bavit. Dejme tomu, že souhlasím s tebou, že trojice je falešná, protože vznikla ve 3., 4. století, jo? Teď, aby jsme se posunuli dál. Kdy vzniklo učení, že Ježíš je archanděl Michael mezi křesťanama? No, takto ti poviem. Vieš o tom, že na prvom koncile sa bavilo v roku 325, myslím, bol prvý koncil a tam sa vlastne bavilo o tom, že nechcú, aby bol Ježiš označovaný za archaniela Michaela, za Metatrona. Vieš o tom? Toto si asi nevedel, čo? Novinka pre teba. OK, ukáž mi. Vieš o tom, že na tom koncile vlastne, na tom koncile tá skupina bola tak veľká, že Konštantín sa bal vlastne o to sa, hlavne o tom bol ten prvý koncil, aby sa ľudia nepozabíjali medzi sebou, lebo aj tak sa bili medzi sebou. A to neboli také hádky, jak teraz, že na TikToku sa ľudia hádajú, že kto je Ježiš a či je Boh, alebo nie je Boh, alebo či je aniel, alebo nie je aniel. To neboli také, ty vieš dobre, že to boli inačie bitky. Že to boli bitky také, že sa ľudia vešali a bili do bezvedomia, hej. Kvôli tomu, můžeme se přesunout k té pointě, prosím? No však to je tá pointa, že vlastne... Ale to nebyli vaši lidi, že jo? Vtedy to boli vlastne... To byli falešní křesťani tady tohle, co mluvili tady tyhle ty věci, ne? No nie, hlavne to boli aj Židia, ktorí vedia doteraz, že Ježiš je Metatron. Dobře, Marku, ti křesťani, na které ty teďka narážíš na koncilu v Niceji, nebyli praví křesťani, že jo? To byli už politeisti, to byli prostě lidi, co sešli z pravdu. Takže ani vy nie ste potom praví kresťania, hej? Počkej, můžeme zůstat na tom tématu? No takže můžeš mi prosím, téma, že pokud hovorí, že Rímania tam Konštantín sa chcel zjednotiť Rím. Ale my se o tom nebavíme. O čem mluvíš, Marek? Já jsem se tě zeptal. Můžeš mi ukázat skupinu křesťanů? Počkej, ne, ty odchyluješ od mojí pointy. Moment, nech mě to podat. Ale tak potom ja to zabudím, to potom nepoviem, chápeš? No ukáž mi z prvních 1000 let po apoštolech křesťany, kteří vyučovali, že Ježíš je archanděl Michael. Ja ti mám ukázať kresťanov, ktorí vyučovali, že Ježíš je Metatron, alebo že je Sár? Vieš, čo ukáž mi, kde křesťani vyučovali, že Ježíš je archanděl Michael. No všade. Ukáž mi aspoň jedný, ty znáš, teďka vidím, že znáš historii, bo si zmínil koncil v Niceji, takže se orientuješ kolem 300 let křesťanství. Vieš, čo znamená starohebrejský slovo Sár? Ja budu čekat, než mi to řekneš. No, že nevieš potom. Že starohebrejský Sár znamenal vlastne pretože v starohebrejčine neexistuje meno Archaniel, tak sa používa meno Sár. Sár Hagadol, to je vlastne veľké knieža, archaniel, arche, všetko je v tom jednom slove. A vieš o tom, že keď si dáš trebárs tie verše, kde sa píše, že a veľké knieža, vtedy neviem presne, ak je ten verš, ale vieš o čom je reč. A vieš o tom, že vlastne v starohebrejčine sa ten verš začína a Sár Hagadol, že vtedy príde veľké knieža. Čiže keď v starohebrejčine povieš, že archaniel alebo Sár alebo veľké knieža, tak je to všetko to isté. Prečo teraz prekrúcate, že to nie je pravda? Keď ľudia si to môžu dať do Google a zistiť za pár sekúnd. OK, takže která skupina a kdy vyučovali, že Ježíš je archaniel Michael, prosím?
No všetky, však do Nicejského koncilu, však to som sa ti snažil vysvetliť, že všetky skupiny vyučovali a hlavne, vieš dobre, že bol nejaký kňaz, ktorý sa volal Arian, ktorého vlastne na tom Nicejskom koncile Konštantín dal potom všetkom ho dal do vyhnanstva. A keď sa vrácal z vyhnanstva, keď ho pustili konečne, tak ten deň vlastne aj zomrel, lebo ho zabili. Uh-huh. A Metatron je archanděl Michael? No Metatron je vlastne... Židia doteraz veria, že Metatron je vlastne archaniel. No ale je to Michael? No je to archaniel Michael. Je Metatron Michael, archanděl? No archaniel znamená, že je najvyšší. A najvyšší archaniel je len Michael, nikto Takže iný. Metatron je Michael. Áno. Jsi si jistý? No povedz ty, ja neviem. Čo máš ty? Ty nevieš? Čo si našiel ty? Tak mi to tady ukazuje, že ne? Že v Biblii se vůbec nevyskytuje žádný Metatron ani. No v Biblii sa určite nevyskytuje Metatron. No tak ty mluvíš nebiblické věci teďka. Ale Židia majú za Metatrona vlastne archaniela Michaela. A oni veria doteraz, že vlastne keď má prísť ten spasiteľ, lebo oni neveria, že tu Ježiš bol a že prišiel už, tak oni stále hovoria, že príde archaniel Michael, ale že nepríde, ale že príde Metatron. Mi to tady ukazuje, že Metatron a Michael není jedno a to samé, že to jsou dvě odlišné bytosti. No ale tak počkaj. Máš nějaký, já nevím, odkud si to četl, nebo tak? Skúšam to nájsť. I kdyby to byly vaše stránka taky, tak já se na to rád kouknu. Ja nepozerám na naše stránky. Ja keď sa učím históriou, čítam históriu, tak čítam históriu. A nemusí byť tá história z našich stránok. Prečo by to musela byť z našich stránok, tá história? Keď história je vlastne všade rovnaká, nie? Či máme viacej druhov histórie, že tu tá história rozpráva takto a hen tá história rozpráva takto? Áno, Metatron je vlastne považovaný za jedného z najmocnejších archanielov, ale najmocnejší archaniel vieme dobre, že je kto? Archaniel Michael. Počkej, jeden z nejmocnějších archandělů, ale však vy věříte, že archanděl je jenom jeden, ne? Ale je najmocnejší. Tak ale jenom jeden archanděl, ne? Je popredný aniel, takže ich je veliteľ. Vlastne archaniel Michael je veliteľ všetkých anielov. Ty jsi teďka řekl, že jich je více těch archandělů. Archaniel. Teďka jsi to řekl. Metatron je považovaný za jedného z najmocnejších archanielov. Tak. Takže je to jeden z nejmocnějších archandělů, takže těch archandělů je více. Tohle ale vaše stránka neučí. Takže nějakou skupinu, prosím, která prezentovala, že Ježíš je archanděl Michael. Explicitně, že to říkala někde, a ne žádný Metatron a tak, to mě nezajímá. Kde nějaká skupina křesťanů v prvních 1000 let jasně prezentovala, že Ježíš je archanděl Michael, stejně jako vy to explicitně už říkáte. Už som ti to povedal, Daniel. No tak řekni mi jedno, aspoň jak se jmenoval. Najväčší zastancovia toho, že Ježiš bol, alebo teda je archaniel Michael, boli kresťania v 4., 3., 4. storočí a to boli vlastne Ariani, ktorých dali do vyhnanstva a toho hlavného Ariana, ktorý sa volal Arian, kňaz Arian, toho zabili.
Kvôli tomu ho Ale vlastne Arián zabili. nevěřil, že Ježíš byl archanděl Michail. Ale veril. On věřil, že Prečo Ježíš by nemal je... veriť? Ne, já ti řeknu, v co věřil Arián, bo já to moc To dobře bolo znám. úplne učenie také isté, jak majú jeho výsledkovia. Úplne to isté. OK, kde jsi to četl? No všade to nájdeš. Všade? No skús. Tak já ti zkus, říkám, že já ti počkám. to klidně řeknu, bo já jsem to už četl. Arián věřil, že Ježíš je stvořený, ale že on je furt taky Bůh. A ne, že je nějaký anděl nebo něco. On akorát věřil, že Ježíš není věčný jako jeho otec, ale jinak, že má stejnou podstatu s ním. To vy ale nevěříte taky, to je úplně něco jiného. No, protože archanděl nebo anděl nemají stejnou podstatu jako Bůh, protože anděl není třeba všemocný, ne? Anděl může hřešit, Ježíš nemůže hřešit. No najdi schválně, já nevím, použij, co chceš, ukáž mi, kde Arián učil, že Ježíš je archanděl Michail. Ariani, následovníci knieze Ariana ve 4. století, síce Ježíša neoznačovali za obyčejného anděla, ale označovali ho za anděla. Tak teraz ako? Neoznačovali ho, alebo Ale za označovali? archanděla Michaela. Neoznačovali ho To za je to, co úplne my sa obyčajného. Ty si povedal, že ho neoznačovali vôbec. Ja hovorím, že áno. Bráško, anděl je aj Jan Křtitel, aj Pavel je označený, že je anděl v Biblii. To má široký význam, protože anděl znamená posel nějaké zprávy. Takže jo, Ježíš je anděl, ale my se bavíme, jestli on je archanděl Michail. Všetci sú anieli, nie? Keď sú poslovia. No však, tak ale A keď ho kdo? poslal otec, tak čo je potom? Marek, buďme prosím upřímní, já vím, že ty nejsi blbeček, tak prosím normálně se bav se mnou, mi řekni, kde je ukázané, že Ale Ježíš som je ti archanděl povedal, Michail. Ariani o tom rozprávali, že je aniel a že nie je obyčajný aniel. Ale archanděl Michail se bavíme. Já vím, že je Ježíš Hospodinův anděl ze starého zákona, ale to neznamená, že je archanděl Michail. To je to, o čem se bavíme. Já jsem ti to teďka řekl, že anděl znamená více věcí. To může být jak stvořená bytost a anděl může být klidně i nějaká nekonečná bytost, protože to je někdo, kdo posílá nějakou zprávu, stejně jako i na zemi lidi jsou nazvaní, že jsou anděl. Nejenom nebeské stvoření. My se bavíme specificky na to, na archanděl Michail, kde v prvních 1000 let se explicitně učilo, že Ježíš je archanděl Michail. Pokud to nemůžeš najít nebo nevíš, úplně v pohodě, nevadí, stačí říct nevím. Jako já jsem čekal, že mi třeba něco přečteš, No, něco na rychlovku třeba najdeš, nebo tak. Ja som ti povedal, kde a kto ho označil za aniela. A keď, ja neviem teda, no OK, keď ho neoznačovali za archaniela, ale označovali ho za aniela, ale nie úplne obyčajného. Takže teda za neobyčajného aniela, ako ho mohli označiť potom, keď nie ako archaniela? To je len môj názor, nie? Takže když je něco neobyčejný anděl, tak to je archanděl. No ale tak to už rozpráva Biblia s tými veršami a tak ďalej. A tam nie je jeden verš, jak si to niekto myslí. Tam je ich spoustu. OK. Jestli chceš, můžeme se posunout na jiné téma. Ty jestli hovoríš, tady tohle... vy veríte to, že Boh nemôže byť aniel, že? To nikdo nikdy neřekl. No tak, lebo Teď jsem ti Som řekl, že počul vím, že od Ježíš vás. je anděl. Taky. počul som od vás ľudí, ktorí rozprávali, že Boh nemôže byť anielom. Pokud oni to řekli, tak to bez tak mysleli tak, že stvořený anděl, míněno, že má nějaký počátek. Že nemôže byť aniel, hej? Práško, teď ti to specifikuju, že v tom určitém významu, ve kterém ty to teďka chápeš, že má počátek a je to nějaké nebeské stvoření, tak to nemůže být anděl tady tohohle typu. Ale já jsem ti řekl jasně, že ve svém zákoně víme. Já jsem ti teďka řekl jasně, že vím, že Ježíš je Hospodinův anděl ze starého zákona. Tak potom? No ale to neznamená, že on je stvořený, jenom proto, že je anděl.
a že je nebeské stvoření na nebesích. Protože já jsem mi teďka taky řekl, že anděl na zemi znamená taky něco jiného. Když je Jan Křtitel označený za anděla, znamená to, že on v nebi byl? Že on má počátek v nebi někde tam s Bohem a že on tam u jeho trůnu tam taky říká svatý, svatý, Však svatý. všetci Boží synovia sú anieli a všetci majú nejaký počiatok v nebi, nie asi? Či kde sa narodili? Na zemi? Dobře, ale tohle se nevztahuje na Ježíše, protože jasně se píše, že Ježíš byl před všemi věci. Před vším, co existovalo. Před vším, co začalo. Ježíš Tak už bol byl. pred všetkými